Ahoj, já se jmenuji Ondra Pomajzl a pro dnešek jsem si pro vás připravil opravdovou lahůdku. Jedná se o rajt Pajisté Bluebell Rajt 22 palců. Tento činel je vyroben z materiálu, který je patentovaný pod názvem Proprietary Signature Bronze a jsou z něj vyrobeny všechny vysoké řady od Pajisté. Dalo by se o tomhle činelu říct, že je to v podstatě signovaný model slavného bubeníka Stuarta Copelanda, kterého určitě všichni znáte z Police, který se na vývoji tohoto činelu podílel. Činel je velmi těžký, je opravdu má svoji váhu, krásně drží. Baví mě na tom činelu vyváženost pupku a těla, to následně předvedu. Je to konkrétní, velmi konkrétní činel, který se hodí do spousty hudebních stylů a jsem byl velmi překvapený, že sice cinká, ale nezabíjí to, nepřehluší to bubny a myslím, že je to velmi, velmi vyrovnaný činel.